Ahoj, jsme Lady Eagles z Prague Eagles Cheerleaders. Jsme cheerleadingový tým z Prahy a letos máme životní příležitost. Reprezentovat Českou republiku na ICU International Cup 2026 v Orlandu na Floridě. Pro některé z nás je to úplně první účast na mistrovství světa. A pro všechny z nás to je splněný sen. Cheerleading pro nás není jen sport. Je to týmová práce, disciplína, radost a odhodlání překonávat vlastní limity. Cheerleading je náš životní směr. Naše cesta je ale finančně velmi náročná. Potřebujeme zajistit cestu, ubytování i startovné. A každý váš příspěvek nám pomůže přiblížit se k našemu splněnému snu. Pomozte nám ukázat, že i český cheerleading má světovou úroveň. Pomozte nám splnit naše sny a cíle.